Všechny bezpečnostní systémy jsou mimo provoz.
se to se mnou stalo? Kdo jste? Jsme stíny kdysi slavného národa. Říkali nám Brazarové. I jak jsem se dostal? Stál jsi v Mouku. Výbuch zničil altační modul. To my jsme stvořili Creed. Sníli jsme o tom, že vytvoříme dokonalý vesmír. Jenomže Creed naše plány zhatil a naši rasu zabil. Nyní jsme oba jeho vězni a budeme jimi až do skonání světa. Ale co teda chcete po mně? Poslat tě zpátky do světa, odkud jsi přišel. Ta věc, která se stala tvou součástí, ti pomůže dostat tě zpět. Krystal je klíč, jak říkají její Creedové. Je to však zároveň klíč k samotnému Creedu. Tam také najdeš východ zpátky do tvého světa. Proč bych vám měl věřit? Stal se s klíčem ke Creedu. Krystal ti umožní vstup do Kali, místa, kde jsme Creed stvořili. Vrátit se však můžeš jen tehdy, pokud bude Creed zničen. Je to jediný způsob, jak zachránit sebe i nás.